Tak teďka se přesuneme k té úvodní otázce, která je vlastně takovým motem toho, té dnešní diskuze. A to jsou ty změny v českém porodnictví. Tak domníváte se, že je potřeba něco měnit k lepšímu? A co konkrétně, pane doktore? Měnit k lepšímu je potřeba vždycky. A netýká se to jenom českého porodnictví, týká se to české medicíny obecně, ale stejně tak se to týká všech oborů naší činnosti. Takže kdybychom říkali, že jsme perfektní, nejlepší a není třeba na tom něco změnit, tak to trošičku zavání, zavání tím, že nejlepší nejsme, protože nám chybí ten náhled. To, co je potřeba zdůraznit, že zdravotní výsledky českého porodnictví jsou vynikající. To, co bychom si ale měli přiznat a kde bychom měli usilovat o změnu, je určitě klientský přístup v českém porodnictví. Tedy já bych v porodnictví nechtěl měnit náš přístup k rizikovým, k patologickým těhotným, nechtěl bych měnit systém vzdělávání lékařů, nechtěl bych měnit systém intermediálních a perinatologických center. Ale to, co bychom si měli přiznat a co bychom měli chtít změnit, je náš přístup k normální fyziologické rodičce. Tedy ten klientský přístup, to, aby ta porodnice byla nejen místem, kde děti přicházejí na svět, ale kde ty ženy rádi budou rodit a kde rádi prožijí ten svůj porod. Hmm. Napadají vás už teďka třeba konkrétní změny, které by se týkaly vaší nemocnice? Naštěstí napadají. My máme to štěstí, že budeme, nebo jsme v tuto chvíli už modelovým pracovištěm pro tvorbu Centra porodní asistence. V souladu s mnoha mezinárodními doporučeními porodní asistentka je ten nejvhodnější, nejlepší a vycvičený člověk k tomu, aby se staral o normálně probíhající porod u ženy s normálním průběhem těhotenství. A my je v tom chceme podpořit. Chceme jim dát plnou pravomoc, ale taky plnou zodpovědnost za předporodní péči, porodní péči a poporodní péči. V praxi to má vypadat tak, že se porody budou odehrávat v prostředí porodních pokojů, čili izolovaných místností. Kde by ta žena se svým doprovodem, nejčastěji tatínkem, ale může to být sestra, může to být dula, může to být maminka, s tím vším se samozřejmě setkáváme, bude mít prostředí soukromé, byť v budově, budově porodnice a kde se o ní bude starat jedna porodní asistentka, může to být vybraná porodní asistentka, může to být porodní asistentka, která ten, ten den je ve službě. Kdy omezíme počet osob, které do toho porodního pokoje přicházejí, ideálně, aby tam byla pouze ta porodní asistentka, ta vedla porod, ale zároveň musíme mít jasně definovaná pravidla, máme, kdy ta porodní asistentka pozná, že se odehrává nějaké, nebo přichází nějaké riziko, či se přímo odehrává patologie a je její povinností přivolat lékaře. Tahle ta možnost konzultace, možnost podpory a možnost intervence by měla vytvořit prostředí, které bude respektující, bude co nejvíce přirozené, byť to nebude domov, ale měl, měla by to být místnost, kde se ta žena bude cítit dobře, ale zároveň bude bezpečná. Mm -hmm.